Já ti strašně moc děkuji, že jsi dorazil a dneska je tu se mnou Ivan Merta, což je legenda, nebojím se říct, z Ličína a vůbec pražský kopaný. Tak ahoj a děkuji za pozvání. Ať se děje, co se děje, válka nebo mír, Ivan Merta dá za sezonu minimálně 20 gólů. To jako platí skoro vždycky. Tuhle sezónu to možná platit nebude. Ale máš ještě dva zápasy, nebo v momentě, kdy to diváci budou poslouchat, tak už jenom jeden a kolik chybí, tři góly? Pět. Pět? Pět, což nebude tak jednoduchý. To se dá, ale dá, zvládneš i za jeden. Fazonu zrovna teď nemám úplně, tak uvidíme. Počítáš si góly, jsi ten typ? Moc ne. Jako dívám se samozřejmě na statistiky na Fotbal Praha, to mám rád, jakože to je všechno sledovaný, dá se na to podívat, ale že bych si vyloženě já počítal, nebo bych věděl, kolik jsem dal gólů za Zličín za kariéru, to vůbec. Nevíš, to je škoda, protože já jsem doufal, snažil jsem se to nějak jako vyšťourat, úplně to nešlo. Bohužel to nejde, protože ty data sahají, já nevím, do roku 2013. Právě, no. A jsem začínal 2015 možná, 2005 teda, 2005 za Ačko, takže z té doby bohužel, nevím. To je tak pozbírat papírové zápisy někde, no, z archivu. Jako, ale někdo by to možná měl. A tipnul bys, kolik to tak může být? Tak ono to za stolik nebude, když si pohlídnu za tím, že pár sezon jsem byl zraněný a tím pár myslím celkem dost, takže tohle to bude nějaká, příští rok to bude 20. sezóna, myslím, za chlapy. V průměru dejme tomu těch 15 gólů, 5 sezon možná dohromady jsem nehrál, tak když si to počítáš, tak nad stovku to bude. No. No, jako pěkný. Takže klub ligových kanonýrů, jak se říká, tam určitě je. Je to možný. No, co byla tvoje nejdelší pauza od fotbalu? Koleno, myslím si, že to bylo, tak koleno bylo pětkrát celkově, já mám 4 operace, takže teď mám 5. koleno a myslím, že ta druhá rekonstrukce, replastika, tak trvala hodně dlouho, jakože mě to trvalo snad i rok, možná něco přes rok, než jsem se vrátil. Padly nějaké myšlenky, že už by se třeba nevracel? Padly myšlenky od mýho doktora, padly myšlenky od mý manželky, od všech okolo, ale já jsem měl v hlavě, že budu pořád pokračovat. A co ti řekl doktor? To je jako zajímavé, že vlastně ty první doktory, co jsem měl, tak byly vyloženě jako nesportovního typu. No, klasika, tak znamená, že přijdeš do, nechci jmenovat, Vinohradský Tomer, je to jedno v podstatě, přijdeš k doktorovi, ten ti řekne, hele, tak prostě nic nedělej a budeš v pohodě. Jako, je to tak, no, takže máš artrozu, hraješ to profesionálně, nehraješ, takže skonči. Takhle to byli tři různí doktoři, až teď pak jsem se dostal vlastně k doktoru Dvořákovi v Berouně, který je vyloženě sportovní, má jako studia v Americe a ten jako měl úplně opačný názor, jako že to půjde spravit a jako fakt, opravdu ta poslední operace se povedla, teď vlastně rok hraju a cítím, jako že to půjde ještě dál. Než bych do toho chtěl až tak šťourat, ale tak mám svých problémů dost, tak mě tohle zrovna aktuálně zajímá a třeba tyhle ty doktoři, když už přesně scháníš, protože vím, že spoustu kluků tohle řeší, i vlastně od třetí ligy dolů, i třeba v některý jako v druhý lize, úplně nemáš jako k dispozici nějaký super doktory, který by se ti pověnovali tak, jako se věnují sportovcům a ne lidem, který třeba to až tolik neřešejí. Tak jestli to jsou přesně nějaký soukromý kliniky, už to stojí nějaký větší peníze? Je to ano, soukromá klinika, samozřejmě hradí to i pojišťovna částečně, bere si peníze navíc, ale není to teda úplně zdarmo, ale zase úplně drahý to taky není. Určitě se to vyplatí po tom, co čtyřikrát, nebo třikrát předtím se to nepovedlo. No, chápu. Dobře jsem udělal. Můžu ti dát kontakt, jestli chceš. No, tak jo, hele. Uvidíme, třeba se stane jako zázrak, ale děkuju, každopádně. Cože jsi celý život na Zličině? Tak asi jsem to úplně na začátku neplánoval, ale narodil jsem se na Zličíně. Ve 4 letech jsem šel poprvé si zatrénovat. Od 5 let, tedy někdy v roce 93, mám registračku. A pak postupně v mládežnických kategoriích jsem tak nějak postupoval dál a dál. Když byly nějaké nabídky jako v žácích nebo v dorostu, tak jsem to úspěšně ignoroval. A pak v Lapech už jsem byl tak nějak přesvědčený, že to dohraju na Zličíně. A čím starší jsem byl, tak tím víc jako jsem si toho vážil, že
jsem patriot tady v tom. Uh-huh. A takže dopadlo to takhle. No. A já jsem už v nějakém rozhovoru tak 10 let zpátky možná říkal, že buď zličí nebo Real. A nevím, Perez jako ztratil číslo, tak zličí. A teď to bezličí možná vždy. No. Co byla taková nejlákavější nabídka, kterou jsem musel odmítnout? No právě, že zase tak lákavý nebyly, to je asi ten problém. Ale vím, že, nebo spíš vtipný příběh jeden, jakože snad volala Čavka, myslím, že to byla kdysi, jakože mají zájem, sehnali si na mě číslo, bohužel si teda sehnali číslo na mýho tátu místo mě. A tak mu vlastně zavolali, jestli by měl zájem, jako, že by jako jim pomohl, tak jim řekl, jakože asi jo, ale že v 60 letech se mu nechce už nikam jezdit a že děkuje a nashledanou. No a to už bylo samozřejmě, když jako se vědělo, že už nikam nepůjdu nikdy, tak. Okay. Ale já nevím, hráč jako ty, co dává tolik gólů, tak já jsem si vždycky stěžoval útočníků, že jsou mnohem líp placený vždycky, tak museli třeba i nějakýma jako slušnýma částkama, ne? To na tebe zkoušet. Jsi jako v tomhle neoblobnej, bylo ti to jedno. Asi věděli, že jako je to neprůbojný, tak to ani moc neskoušeli a jako tohle to pro mě jako nehraje roli. No. A nějaká vidina lepší soutěže? Taky dřív určitě, jako třeba úplně malej jsem samozřejmě chtěl hrát Ligu mistrů. Tak to můžeš chtěl hrát třeba jako někde v lize. A pak už jsem si jako uvědomoval, že přece jenom tam kvality nejsou a za druhý pak jsem byl rád samozřejmě vzhledem k těm zraním, co jsem měl, že jsem zvolil cestu jinou než nějaký profesionální fotbal. A ty zranění, myslíš si, že to je něco, řekněme, teď tě nechci kárat, ale že si třeba něco mládeži podcenil, čemu se směl víc věnovat, anebo jsou prostě lidi, co jsou stavěný na ten sport a lidi, kteří prostě se narodili tak, že nikdy tu zátěž prostě nebudou schopný jako vydržet naplno. Je to kombinace všeho, určitě nějaký předpoklady genetický. Trénink samozřejmě dřív se trénovalo, jako nebylo tam tolik metodiky v tom, přece jenom jakoby nějaká regenerace, na to se nehrálo. Já taky úplně, že bych se sám protahoval nebo chodil pak do bazénu, taky na to nejsem úplně. Takže to bude kombinace všeho tohodle. Asi kdybych se mohl vrátit, tak bych dělal něco jinak. Co já si myslím osobně, jako můj problém vždycky byl, když začaly ty umělý trávy, jako když se ze škvar se přesunul na umělou trávu a s tím jako podle mě to souvisí, ale je to jenom můj názor. No. Škvár je lepší? Škvár je lepší pro kolena, škvár je blbý pro odřeniny a asi pro plíce. Jo, já jsem to zažil jako úplně malej, no, většinou, když jenom chcelo nebo něco takového, takže nějaký to prášení jako pamatuju, ale málo. No, takže. Jo, tak to já zažil samozřejmě hodně v mládežnických kategoriích, pak jsem hrál on spalku, tam taky občas byla škvára, na Zličině jsme ji měli celkem dlouho. Takže jo. No a tím, že ti umělka způsobuje tyhle ty zdravotní neduhy, a já to jako můžu potvrdit, že taky prostě trénink na umělce v zimě pro mě byl 70krát náročnější než v letě. Vrátil bys ty škváry? To ne zase. Ne. A myslím si, že i pro děti, jako, který ještě nemají problémy jako s chloubama, tak je to samozřejmě daleko lepší, než někde v prachu černým hrát. A půjdu. Co je tvůj recept na góly? To nevím, proč se ptáš mě. Jo, tak, hele, čísla tam máš, tak proč ne? Já jako třeba o sobě si nemyslím, že jsem úplně gólovej typ. Jako, ta úspěšnost proměňování šancí není jako extrémně vysoká, ale zároveň si asi umím jako vyhledat prostor, jak se do té šance dostat. A pak teda z počtu šancí nějaký ty góly padnou. Měnil se v průběhu tvý kariéry, jak jsi dospíval, nějak způsob té tvý hry? Jednoznačně. Takže když jsem byl malý, jak jsem si hrál na Ronaldinha, pak jsem si hrál na Ronalda, takže hodně kliček, hodně technický, ještě jsem byl jakž takž rychlej. Teď postupem času trošku zpomaluju přece jenom, ta technika v rychlosti už mi tolik nejde, takže měním se víc k silovýmu hráči, ještě pořád mi jde jako výskok a hra hlavou, takže taky o to víc, jako chodím spíš do centru. Takže postupem času se to mění určitě. No. Chtěl bych tu rychlost navrátit tak trochu, jako zubnout trošku a potrénovat, ale... A máš ještě vůli se do tohohle pouštět? Minulým roce jsem ji vlastně tak získal zpět, že jak jsem najednou z ničeho byl zdravý, teď z Ličín navíc jako se začal obrozovat, řekněme, tak jsem měl velkou vůli. Pak přišly malinký zranění nějaký, takže to úplně nešlo, přes to léto se dá dohromady naplno. V zimě jsem měl pak zlomený nárt, takže to taky nic.
tak doufám tohle léto, že třeba se hecnu. Tak držím palce. Co znamená obrození z Ličína? Tak, jestli to řekneme, nebo takhle, celá ta historie, jako samozřejmě bylo, jak jsme se dostali do divize, že jo, pak 3 roky v divizi, myslím, že jsme hráli, a potom vlastně přišlo to, když se spadlo, tak hodně lidí odešlo, pak se spadlo do A třídy, pak se bylo v A třídě, 2 roky, potom se teda postoupilo, to bylo takový první obrození, hrálo se dobře, a pak postupem času ta kvalita, jako trošku, nebo ty výsledky aspoň, začaly upadat, a ten před minulý rok, vlastně to vypadalo už skoro, že jsme na padáka, tak se jako do toho muselo trošku šlápnout a přivíz nový hráči, a to si myslím, že se nám podařilo. Cílem bylo skončit do 5. místa, což se možná nepovede, nicméně ten podzim byl velmi dobrý, jaro už trošku nám jako nejde, občas smůla, občas jsme vyloženě hráli špatně, ale jako pořád, myslím si, že ta kvalita se zvýšila ten rok. Máte ambice to posouvat ještě vejš? Je Zličín v Přeboru spokojený, nebo zaspokukuje po nějakým ještě dalším? Za mě jsme spokojení. A já myslím, že jako ta zkušenost divize nebyla úplně pozitivní, tak věřím, že zatím se nikam necpeme. Chápu. Už by tě asi nebavilo jezdit. No jako... já bych to určitě aktér nebyl už. No a když bychom se přesunuli do doby, kdy už ty nebudeš aktérem na hřišti, zůstaneš ve Zličíně aktivní i dál? Určitě, tak já už jsem člen starý gardy, takže občas si chodím kopnout za gardu, občas chodím za Bčko, když třeba nehraju za Ačko nebo mám čas. Takže jako můj cíl je teď ještě chvíli vydržet v Ačku, dokud to půjde, rozumně skončit, nebejt tam pak trapnej na hřišti, a přesunout se do Bčka, do gardy. Pak podle zdraví a možností uvidím, jak dlouho vydržím. A potom samozřejmě jsem ještě člen výboru na Zličíně, takže jako se Zličínem budu spátej asi už navždycky. Co trénování, to tě neláká? Trénování mě neláká. Můj táta trénoval i mě, jako v mládežnických kategoriích, takže by se dalo říct, že bych jako mohl to převzít, ale vůbec k tomu nemám jako vztah, že bych chtěl trénovat nebo že bych chtěl začít. Uh-huh. A jak jsi vnímal tátu jako trenéra? Dobře, samozřejmě trošku nostalgie v tom asi hraje roli, ale jako podpomínám na něj jako na nejlepšího trenéra, kterýho jsem měl. Dobře. A schytával jsi to víc než ostatní? To si to všichni teď vždycky říkají, že brácha jako... schytával asi víc, ale taky samozřejmě vždycky to jako bral si nás přece jenom víc. Brácha taky hrál fotbal? Hrál fotbal taky za Zličín. Nikde jinde. Jste... Už máš dublovanou sochu, až skončí s kariérou na Zličině, nebo pojmenou po tobě aspoň nějak hřiště? Aspoň na spodu, doufám. Na spodu. No. Tak to by šlo asi dozařídit, ne? Uvidíme. Hele, my, když jsme se domlouvali, že se tady nějak potkáme, tak jsme to museli na chvíli odložit, protože jsi letěl do Ameriky. Pracovně. Jestli jsem to pochopil. Tak jak se stane, že kluk z Prahy lítá pracovně do Ameriky? Lítám celkem často teď. A důvod je, že pracuji v americké mezinárodní farmaceutické, biofarmaceutické společnosti, která je jako jedna z největších na světě a vlastně se zabývá vývojem léků, výzkumem, samozřejmě pak produkcí, výrobou a prodejem. A jenom abych to popsal, jako co to znamená, tak se zabýváme vlastně širokou škálu terapeutických oblastí, od onkologie přes kardiovaskulární nemoci až po neurovědu a imunologii. A vlastně ty léky a vakcíny, které produkujeme, tak ty nenajdeš v běžných lékárnách, ty jsou jako v nemocnicích a ve specializovaných klinikách. Takže příkladem je například imunoterapeutická léčba různých typů rakoviny v pokročilých fázích, nebo rakoviny hlavy, krku, karcinomu plic, melanomu a podobně, nebo vakcíny proti rotavirům a pneumokokům. A strašně moc, jako široká skála produktů. Nicméně já pracuji v technologickém centru, což je jakoby globální IT centrum. Aha. A tam vedu strategii a architekturu umělé inteligence. A samozřejmě příbuzných oblastí, jako datové analýzy. A zrovna umělá inteligence, já nevím, teď je to jako v novinkách hodně často, právě že na konci minulého roku přišel takový zlom, je trošku boom a hype v té umělé inteligence, právě s příchodem nastartoval to chat GPT a tady ty GPT modely, to jsou velký jazykový modely a generativní AI.
tak ty práce je celkem víc, protože teď musím lítat do Ameriky taky častěji. A teda, co já konkrétně mám na starosti, my vlastně vyvíjíme centrální řešení, produkty, platformy, infrastrukturu pro data scientisty, to jsou jako vědci, co pracují s datama, a pro nějaký biznisové analytiky, což můžou být třeba chemici, biostatistici, nebo i finanční analytici, no, ta škála těch lidí je hrozně moc, aby oni mohli si vytvářet právě modely umělé inteligence pro to, co potřebují. A těch lidí jako ve firmě jsou tisíce, takže těch modelů, které vznikají, jsou prostě stovky tisíce. Některý jsou jako hodně zajímavý a teda náš úkol je právě i nastavit takové produkty, aby oni to mohli udělat efektivně, samozřejmě zodpovědně, protože jde o lidský zdraví ve výsledku, a aby to všechno běželo. No, a ty právě ty modely umělé inteligence můžou být jako malý, že máš malý množství dát a celkem jednoduchý algoritmy, ale může to být jako obrovský modely, kde potřebuješ terabajty dat natrénovat a používat jako nejnovější neuronové sítě s hloubkovým učením, který pak pomáhají v něčem s nějakou automatizací, nebo něco předpovídají, nebo o něco se starají. Jo. A jako třeba jeden příklad, nebudu zacházet do těch do výzkumu léků, protože to je dost složitý. No už teďka jsem pochopil tak 6 slov, moc se nechytám, ale doufám, že lidi třeba tam jsou chytřejší než já, tak... No jenom jeden teda příklad, to je ze zvířecího zdraví, zrovna jako o zvířatech, tak vlastně vyrábíme kamery, které mají zabudované právě ty modely umělé inteligence, a ty kamery se prodávají farmářům, a ty farmáři to nainstalují do svých farem a ty kamery pak sledují pohyb prasat a to, co dělá, jak jí, kdy spí, a dokážou předpovídat, jak se to prase má, jestli je zdravý, jestli je nemocný, a pak dávají doporučení těm farmářům, kdy a jak je mají krmit, kdy a jak jim mají dávat nějakou medicínu, a vlastně vede to, nějaký pilot byl ve Francii, tak to vedlo k 50% navýšení efektivity farmaření právě na těch farmách. A to je jenom jeden malý jako příklad. Jo. A to jste fakt, jako, že prostě jenom nainstalují kamery a to je pro toho koncového uživatele vlastně to stačí. Jo, pak už no, ten se pak dívá na ty, ten se pak dívá na ty, co mu právě jakoby doporučuje ta umělá inteligence, jak má krmit, jak má se o ně starat. A jak se sbírají data pro tohle? To právě ta kamera sbírá samozřejmě, ale ten model musí být nějak natrénovaný a k tomu právě se x let vedli, jako se sbírali data přímo na těch farmách. To mě právě zajímalo, no. A pak se to předalo právě data scientistům, kteří používají naše produkty, které vytváříme, a oni z toho přetvoří právě ten model, který už pak dokáže předpovídat na budoucích datech. Mm-hmm. Když bych to, nebo já všechno překlápím do fotbalu, ale vím, že fotbalisti teďka už postupují krevní testy a podle toho se jim nastavuje strava a trénink a podobně, tak budou třeba v budoucnu i nějaké takové kamery, které by i u lidí byly schopné teda určit, jo, tenhle je víc unavený, tenhle by měl přidat a tak? Ono už to částečně je. Aha. Jako ta umělá inteligence proklouzuje do sportu, už proklouzla. A já vím, že už kdysi dávno to začal Inter, někdy v 90. letech, právě sbírat data o hráčích a přesně z krve něco a podle toho vyhodnocovat jako efektivitu tréninku a kdo má hrát, kdo nemá, kdo se zraní. Takže se začali řídit datama právě. A teď to samozřejmě postupuje dál, tak jako fotbal, když řídíš jako klub velký, že jo, profesionální, tak to je jako řídit firmu, tak tam je celkem běžný používat umělou inteligenci pro finančnictví a jenom logistiku a tak podobně. Přímo jako pro trénink a trénování hráčů, samozřejmě, všichni mají ty vesty, GPSka sleduje, chodí přesně na všechny měření, potom nějak přesně umělá inteligence nebo nějaký ty data scientisti vyhodnocují ty výsledky. To už je běžný ve fotbale, v profesionálním fotbale teda. Na zličině to ještě není. Ale ta poprcenka se dá koupit asi za 4 000. Já ji doma mám, a ještě jsem ji nepoužil teda. Radši. No a takže jako se dá předpokládat, že v budoucnu budou prostě trenéři sedět s tabletem a že live jim budou nějaký prostě data z kamer, co jsou na stadionech, a bude vyhodnocovat, hele, tenhle ten hráč soupeře vlevo je unavený, jako změň taktiku tak, aby se chodil přes pravou stranu. Já teda nevím, jaký je tvůj názor. Já když teda třeba pracuji, mám rád právě jako data, analyzování dat a umělou inteligenci, tak ve fotbale zrovna jako nejsem úplně zastáncem tady toho přetaktizovávání a přehodnocování všeho možného.
Já jsem měl rád fotbal v 90. letech, kde se hrálo prostě víc na fotbal, víc na náhodu možná. Teď mi ten fotbal přijde jako, že už doopravdy každý o sobě ví všechno a občas je to přetaktizovaná bitva. No. Já to úplně zážím. Jako, zajímá mě to, protože přesně ten fotbal se někam posouvá a či to máš nebo nemáš rád, tak to musíš akceptovat. Ale já vždycky pěním, když čtu něco třeba od, nevím, já ho nechci vůbec hanit, jako dělá svoji práci, asi dělá i dobře, ale napadá mě třeba ten době až teďka, co mají, tak ten jako hodně ty věci zveřejňuje a tak, a vždycky tam vyplivne nějaký graf a tenhle ten hráč je super. A já možná nemám pravdu, možná se mýlím, že já jsem se v tom nikdy tolik nehrabal, ale vždycky si říkám, tyho, na hřišti se děje tolik věcí, které se ti jako do toho nepropíšou. A že vy tady vyplivnete jako nějakou statistiku, kde řekneš, super, tenhle ten hráč má 98 úspěšnost přihrávek. A ty si ten zápas pustíš a zjistíš, že 90% přihrávek z toho jsou golmanovi nebo jako do strany, dozadu. Říkáš jako, k čemu to je, no. Nebaví mě úplně tenhle ten fotbal, kdy si jako ty týmy načtou tu taktiku, nebo se vybírají hráči podle toho, že hele, tenhle ten prostě běhá 34 km v hodině rychlostí a vydrží prostě v nějakým tom, teď já nevím, jak mi tomu říkají, ale je nějaký limit té vysoké zátěže u té rychlosti, to je napojený na ty GPSky. A vidí, že prostě ten vydrží tolik takhle běhat, že jo, a tak si říkám, že tady za chvíli bude samý James Milner a nebude se rád na ten fotbal dívat. No. Je to tak, no. A jako mě nevadí samozřejmě, jak ta La Liga a Premier League, jakože, že mají tady ty statistiky vyhodnocování Microsoftem a Amazonem a nevím čím. Jako zrovna na to Španělsko, že oni všichni tady koukají na Anglii a tak já spíš Španělsko, Itálie a tak. A to Španělsko má ty přenosy fakt vychytaný a vždycky čumím, ani nevím, jak to dělají. Jestli ty to víš, tak mi to klidně řekni, ale jak oni třeba stopnou ten záběr a otočej ten záběr jako o 360 stupňů, jako čumem, co tam jsou schopni vytvořit. No, a to zrovna taky dělá jako, no to dá se tomu říct umělá inteligence, jsou to spíš statistický modely, ale tím, že máš víc kamer, třeba tři kamery, tak už máš pak 3D úhel, tak ono to dopočítá právě tu rotaci. Ale nicméně teda fotbal, právě tady to přetaktizování a až moc sbírání dat jako nemám rád a jako naštěstí fotbal je, jak jsi říkal, jako celkem ještě trošku chaotické, jakože tam je strašně moc možností. Je to dobrý, no, jak se to hraje 11 na 11, ty hřiště jsou vždycky o trošičku jiný, no. Tak není to jak basket, no, že se dá všechno tak nějak dopočítat, furt je tam strašně moc proměn. No právě, no, a to je, jako, ne, že bych to úplně sledoval, ale právě v basketu a v americkém fotbale, hlavně v Americe, tak tam právě na to AI naběhli jako strašně. Takže vlastně jakákoliv taktika je vytvořená jako už s počítačem v kombinaci s člověkem. A já jsem rád, že fotbal ještě je trošku daleko od toho. A teda jako naštěstí já už toho aktérem nebudu, jestli jako to dopadne tak, že opravdu počítače budou vyhodnocovat všechno live a dávat doporučení trenérům a hráčům. No a existuje vlastně něco, co je fakt skutečně jako umělá inteligence, nebo je to takový, řekněme, nepřesný pojmenování, jako přemýšlí ta věc nějak, nebo... Umělá inteligence je dobrý pojmenování, právě to slovo umělá. A ono se to právě jako definuje většinou hodně obecně, že to je něco, co se snaží napodobit lidský uvažování, lidský chování nebo lidský jazyk. A právě důležité slovo je, že se to snaží napodobit. A pak právě ono se říká něco, že, já teď nevím, jak je to česky, ale narrow intelligence, to je, že to umí dělat nějaký úkol dobře, tak ta existuje, existovala a bude existovat, jo, protože třeba budeš předpovídat finanční řady nebo cokoliv, prostě jenom konkrétní jeden úkol. Pak je něco jako general intelligence a to je, že to umí dělat právě všechno možné, jako, co umí člověk. A to teď právě přišlo s tím ChatGPT, který byl natrénovaný vlastně na skoro všech datech z internetu, na Wikipedii a všechno možné. Takže ono to má znalosti prostě skrz celý svět. A umí to vlastně napodobit lidský jazyk tak dokonale, že to téměř není rozpoznatelný, že to vlastně nemluví člověk. Jestli je to jako dopravdy člověčí inteligence, není, ještě ne. A tomu by se říkalo super intelligence, když už jakoby nedokážeš rozpoznat robota od člověka a opravdu by to umělo uvažovat a samo o sobě, vědělo by, sám o sobě by ten robot věděl, že existuje. Tak tam nejsme a jako nikdo ti nedá přesnou odpověď, nikdo neví, jako jestli je to možný vůbec nebo ne. Takže kdybych se tě zeptal, kde budeme za 10 let, já nevím, já třeba mám dost monotónní práce, já sedím v kanclu,
ťukám faktury, jasně je tam nějaká jako komunikace a tak, ale vždycky jsem tam seděl a říkal jsem si, pane bože, 21. století, to není schopný někdo tu fakturu vzít, obsat ty čísla, když jako to projde nějakým schvalovacím procesem, nechat to proplatit. Ty systémy tam jsou, ale furt tam sedím jako člověk, který to tam musí naťukat. A říkám si právě, jak dlouho to ještě potrvá, než se tohle to nějak zautomatizuje? Jo, tak tohle už samozřejmě jde dělat. Otázka je na jaký přesnosti, jako úrovně přesnosti. Asi větší než já. Je to možný. No, ale já to už si běžně dělá, jakože tady ty věci se automatizují, takže samozřejmě svět IT se mění díky tomuhle. I takovýhle ty právě administrativní nebo takový práce, které se opakují, tak se předávají spíš robotům a pak lidi dělají něco jiného, co právě jako stroje nedokážou. No. Takže svět se mění tímhletím. Jsou tam samozřejmě velký rizika. To riziko není sám o sobě, ta umělá inteligence, je to spíš jako umělá inteligence v rukou někoho, kdo má nekalý úmysly, což se běžně děje. Takže jaký bude vývoj, nevím. Samozřejmě teď je furt hype, takže pořád do toho investují ty největší firmy. Všude ve firmách se to implementuje. Takže ještě bude pár let asi velký boom. Pak může přijít to, co bylo v 60. letech minulého století, když vlastně vznikla umělá inteligence, byl velký hype, že všechno budou dělat roboti. Tak pak přišlo něco, co se říká jako zima umělé inteligence. Že vlastně si zjistilo, že ono to jako nedokáže dělat v těch 60. letech, takže pak přesně všechny investice do toho jako už nikdo nedával peníze. V tuhle tu chvíli víme, že to dokáže dělat věci, ale zároveň tam jsou ty velký rizika, takže se může stát, že bohužel to někdo použije k něčemu velmi špatnému, tak pak vlastně vlády nebo kdokoliv, kdo o tom rozhoduje, tak začnou to limitovat nebo přestanou to financovat. Je ta Amerika oproti nám napřed? Ať už vůbec ve veškerých jako technologiích nebo tak, nebo říkáš si, když sem teďka přijedeš, jakože ježiš, my jsme fakt o 2 roky pozadu, tam už dávno tohle to dělají jinak. Co se týče technologií, jako co tam sídlí za firmy a tak jsou, ale já mám teda na Ameriku celkem negativní názor po tom, co jsem to zažil. A jako co se týče životní úrovně, životního stylu, vlastně jak tam fungují i služby, ale vlastně veškerý ten životní styl, tak jako myslím, že Evropa je daleko napřed a daleko jako vyspělejší. Navíc tam nemáme ty jejich problémy, které oni samozřejmě s tím, jak tam mají různé jako segregované skupiny podle rasy a podle toho, kdo kolik vydělává. To tady prostě v Evropě není, nebo aspoň u nás. Takže jako já si vážím toho, že v České republice fungujeme takhle. To bylo pro mě celkem prozření, že od malička jsme krmení jako americkýma seriálama. No jasně, ale já jsem tam nikdy nebyl a nemám tu zkušenost, tak jsem byl právě zvědavej a už vlastně jeden kamarád, který řešil práci, hotelnictví všude po světě a dostal nabídku z Ameriky, kde původně jako chtěl hodně bejt, ale ty pracovní podmínky, přesně o čem jako ty mluvíš, on dostal, jestli to byl jeden týden dovolený, jo, nebo něco takového, že zdravotní pojištění a tyhle ty věci, jakože si tady asi co se týče jako tý pracující třídy, asi myslím, že asi všechno. Jako mají to nastavení jinak, no, samozřejmě vydělávají jiný peníze, i jakoby ten člověk na mojí pozici v Americe samozřejmě prostě má 3x víc, ale zároveň oni se musí platit přesně školy, musí si platit zdravotnictví, všude musí jezdit autama. Já to prostě nemám rád, teda hlavně já jezdím do Jersey, do Pensylvánie. Pensylvánie ještě jakž tak, ale to Jersey, tam víceméně, když potřebuji si jít zatrénovat, tak tam jako jediná šance je vzít auto a dojet na místo, kde se může jako sportovat. Kde samozřejmě zaplatíš za ten sport. Nebo vezmeš auto, přijedeš do posilky. To není jako tady, že prostě vezmu boty a jdu ven, nebo jdu na kolo. Všechno je to spojené s tím, že autem někam dojedeš. No. Chodníky nikde. Tak to mě jde trošku proti srsti. Aha, to jsem třeba vůbec nevěděl, tohleto. No. A co říkáš na vůbec americký způsob toho sportu, jak oni tam fungují? Za prvý, oni hodně jedou skrz nějaký playoff, že jo? Teď my tady máme něco podobného v podobě té jako nadstavby, že spousta lidí je spousta proti, pak univerzitní sport, to je taky něco, co tam je docela velkýho, tady to vlastně vůbec neexistuje. Jaký ty máš na tohle názor? Ne, tak oni jako co dělají určitě dobře, je taková ta promoce, dělají z toho show, lidi na to chodí pak a samozřejmě hodně dávají důraz už od malička, že přesně jako člověk se jako někam chce posunout, jakoby jsou takový sebevědomější než my jsme.
to tam funguje velmi dobře. Samozřejmě mají víc peněz, víc investují do toho sportu, ty zázemí tam jsou úplně jinde. To je super. Negativní možná jako mají opravdu, co je spojený s tím životním stylem, jak oni jí a co jí. Jakože prostě fast foody tam jedou a nezdravá strava, takže oni vlastně tím, že na tomhle jsou krmený od malička, tak pak pro sportovní výkony zase musí nasadit jako extrémně nějakou zdravou dietu a se suplementama a doplňovat si jako umělýma prostě práškama pak nějaký vitamíny. Tak nevím, no. Mám radši přirozenější styl. Já jsem sledoval dokument o cukru, to bylo. Co jako vliv cukru na tělo. A to nebylo z Ameriky, bylo z Austrálie, ale pak bylo právě i v Americe a tam jim vysvětlovali, že to je obezita, že tam je nemoc chudých teďka, protože ty potraviny, co jsou jako zdraví a tak, jsou prej dost dražší než ty nezdraví, kde je právě i víc cukru a tak. Potvrdíš tohleto? Potvrdím, protože když tam jedu a kromě toho, když jdeme jako nějakou společnou večeři do restaurace, kde si dám kvalitní jídlo, tak tam vlastně něco, co dostanu rychle a za to nezaplatím bambilion, tak je fast food, takže tam žeru sračky prostě. A pak přejdu vždycky o pár kil těžší, no. Ty jo, to vidíš, no, ty jsou věci. Ale opravdu jako v limonádách přesně, i když si koupíš, jako co tam mají napsaný healthy, všechno jako zdraví, tak pak když si přečteš vzadu jako ty nutriční složení, tak to je prostě všechno plný cukru, všude. Pečivo je plný cukru. Prostě to jsou přeslazený, no. Jak vnímají v Americe fotbal? Nebo soccer, aby jsme se nebavili tady o těch... Já nevím, jako ty lidi, co já znám z Ameriky, tak buď jsou Američani, nebo to jsou jako například z Indie nebo z Čech, ale ty Američani tak ty fotbal nesledujou, aspoň ty, co máme já v IT, jako ty sledujou americký fotbal, sledujou baseball, basket. Ale tak vidíme, jako, co David Beckham dokáže udělat, tak soccer tam je na vzestupu určitě. Jako. Jo, i vlastně spoustu amerických investorů teďka vlastní jako ty kluby v Evropě, že? Ty, nevím, jste Manchester, teď jeden z těch Milánů, podle mě taky, no to je jedno, ale ty investice teďka se docela přetahujou, no, s tou Asií, která teďka je to jako spíš na ústupu, ale tak jsem zvědavý, co až tam bude to mistrovství, jestli bude jako fakt takovej boom. A... Já si pamatuju první mistrovství v Americe ještě. Jestli jsi zažil. Já nepamatuju. V roce 94. To si nemůže pamatovat, no. A jo, to bylo dobrý, jako. Samozřejmě ty jejich hřiště tam byly ještě, já nevím, jestli přímo na tom mistrovství, ale z té doby ta jejich soccer liga vypadala tak, že tam byly namalované čáry na lacrosse, že jo, a nevím na co, nájezdy. Nájezdy to je největší jako. To je nápad. To je extrém, no. Tak mohli by to vrátit na to mistrovství, jako nájezdy mě pobavily a ještě víc mě pobavily ty videa, kdy jsem úplně nerozuměl tomu, jak to řeší. Já jsem nikdy goly dávat neuměl, ale tam jsem teda občas jako lámal hlavu s tím, co zrovna jako chtěli vymyslet, no, u toho nájezdy. Já jsem tam nepochopil, jako hlavně, že jako asi si nesměl vidět nějaký zóny, jakože když udělal kličku doprava, tak brankář se zvedal ruku hned, že jako vlastně do teďka nevím, jak to funguje. Jak tam stojí s tím míčem a čekáš, pískne a nabírá, no, jak je to hrozně komický, jako, že co oni jsou schopní vymyslet, no. Byl jsi tam podívat na fotbal? Nebyl. Ani na jiný sport. Nikdy nebyl čas, nebo jsem neměl s kým jít. Ale jo, tím, že jsem v tom Jersey nebo ve Philadelphia, tak jsem si říkal, přesně v Jersey můžeš na hokej samozřejmě, v té Philadelphia, pak na ten americký fotbal jsem se taky chtěl jít podívat. Soccer jsem tam někde jako pořádně, nebo jako fotbal normální jsem někde jako neviděl pořádně ani. Mm-hmm. Nějaký hřiště tam byly, ale... A sleduješ ty americký sporty? Vůbec. Já sleduju jenom fotbal. Jo, tak já mám spoustu kámošů i fotbalistů, co třeba hodně jedou NHL a právě vždycky jakože je Stanley Cup nebo něco, já vůbec nevím. Jo, oni když se baví, takhle přesně, kdo do toho sleduje, se baví, tak já pokyvuju, že vím, ale nevím vůbec nic. A fotbal sleduješ teda hodně? Fotbal sleduju, pravda, že nejvíc sleduju jako La Ligu, nebo Real Madrid, to mám nejradši. Český fotbal mě úplně tolik nebaví. Takže tak jako no, podívám se na dohráno takhle, ale že bych se vyloženě díval na všechny zápasy, to ne. A pak se podívám občas na přebor. Fakt jo. Chodíš se koukat i na zápasy ostatních týmů, když máš čas? Někdy jsem šel, někdy se podívám i na videu, jako když nemám co dělat. A no. Tak to objevu. Koukat na týmy, přebor mě baví. Přebor, tak to čumím.
A co myslíš, že bude s Reálem příští sezonu? Udělají ten titul, nebo? Já nevím, no. Protože tam teďka dochází k nějaký, řekněme, menší přestavbě, že přišel Bellingham, skončil Benzema, docela velký věci. Je to no, jako těžko říct, já nevím, koho přivedou, koho nepřivedou. Jako vždycky budu fandit, fandil jsem jim v dobách, odmala jim fandím, takže jsem fandil v dobách, kdy Barcelona dominovala, tak uvidím. Jako, jsem zvědavý schválně, kdo přijde, co budu hrát jako za nový systém, jestli se něco změní. Ale jako, zrovna na ten reálně baví jako koukat, protože hrou celkem jako přímočaře, není to jako, takový okopávání si dokola. Tak doufám, že to nezmění, nebo z toho tiki-taka. Jo, tak Ancelotti zůstává, ne? Ancelotti by měl zůstat, no, pokud vím. Teď zase jsem slyšel, že Mbappé by měl přijít, no, ale to už byl minulý jako rok. Vykouklo párkrát, že ten Mbappé by odejít měl, ale no, tak uvidíme, to už by, no, to by bylo asi jako těžko zastavitelné. Jo, na to jsem se zapomněl zeptat, na Zličíně, a to mě docela zajímá. My vždycky jsme tam hráli, tak jsme to dost chytali z tribuny. No, samozřejmě. Jako, super, že ty lidi chodí, ale tohle poslouchat, jo, není to úplně hezký, ale dobrý, jako patří to k tomu. Ty, jsou to lidi, který ty znáš už? Ano. Jo. Ne, to jsou Zličíňáci, bývalí hráči většinou, teď hrajou třeba i hokej za Zličín, bydlejí na Zličíně. A jako jsme tím proslavený, no, ten Klandr, že jako ostrej, umí rozdat šikanu. Byl jsem toho součástí, když jsem byl zraněný vždycky, rád jsem se přidal. Takže je to vždycky samozřejmě takový jako hecířství na hřišti, ale jako hráči odpovídají, no, samozřejmě, když odpovědějí, tak se namažu na chleba. To je právě specifikum toho přeboru, že ty tam všechno slyšíš prostě, jako, že to někdo jako je fakt v zóně a schopnej to vytěsnit, ale myslím si, že tam prostě je ticho, že ty slyšíš jako jo, to, všechno. To takže slyšíš, ale jako ideálně bys to měl odignorovat, ale jak odpovíš, tak dostaneš ještě víc. A tak samozřejmě jako nejsme profíci a já jsem třeba taky úplně jako vznětlivý, takže mě to pamatuju. No, takže mě to vlastně tohle mě baví a občas jsem si říkal, jestli to jako není moc. Zvládá někoho, že je tlustý. ale jako jo, tak beru to, že si taky zanadávám zpátky a já doufám, že už pak jako jim je to jedno. Že ne, tak jako když to jako začne na tom hřišti a skončí na hřišti, tak je to v pohodě. A ne, když to není úplně jako fakt urážlivý něco. Teď teda ještě dobrý, že začali chodit fandit vlastně co to je, starší žáci nebo mladší dorost. Viděl jsem nějaký transparenty. No, a to je super, jako, no, to je jako, to je paráda, když chodí takhle. Ne, a to strašně cením a bavili jsme se tady o tom vlastně s Mrázem z toho Zbraňka, kdy přesně jako, když vybuduješ nějakou tu komunitu v tom klubu a ty kluci se na to Ačko naučí chodit, na to se jako můžou na Blajroviče a jako najednou můžeš mít na zápase 200 lidí a jako 200 lidí v přeboru je jako krásná atmosféra, takže když tohleto, znovu použiju slovíčko obrození, bude pokračovat i napříč jako tou soutěží, tak si myslím, a já v to hrozně doufám, že se jako dočkáme přeboru, kdy tam prostě ta stovka jako pravidelně bude všude chodit. No. No, je to o něčem jiném. Jako zažil jsem samozřejmě, když se nedařilo, když to lidi nezajímalo, možná po covidu, nebo už ani nevím, kdy to bylo, prostě nikdo nepřijde, tak je to takový. Mně přijde zvláštní, že ty hraješ divizi, přebor a třídu, a řekněme, do těchto soutěžích se nechodíš přece koukat, jako tyjo, to jsou super fotbalisti, ty si to tam budou strkat. A tak mi přijde zvláštní, že ty lidi prostě jo, tady se hraje o paráka, že jako nepřijdou a vlastně remcají. Přitom si říkám, jo, dobrý, samozřejmě každýho baví fandit, když se vyhrává, a na druhou stranu ten fotbal není o tolik jiný, tak mi přijde zvláštní. Ale je to tak, a to jsem zase tady potvrzuju slova toho pana Valouška z Radotína teďka. Už ne. Už ne. Nebo jo? Já nevím. Ne, už ne. Už tam myslel, že ne. No, tak o tom jsem se bavit nechtěl. Ale on dělal nějaký PR a ty věci a ptal jsem se, jak dostat lidi na stadion. A on prostě říkal, že furt i v tom přeboru, že ty výsledky jsou důležitý. No. A mě to jako jenom překvapuje. Tak jsou důležitý, no. Pak musíš tam mít párek, musíš tam mít klobásu, nějakou atmosféru udělat. Jo, tak to je důležitý, no, to je jako. A nesmí být zima, to mě jako štve. A to mě ale taky mrzí, že já chápu, že lidi chtějí mít jako o prázdninách i nějaký prostor pro, a já jsem zrovna ten typ, který má radši teplo a radši se budu smažit ve 40 na hřišti, než prostě hrát minus 5 na Umělce.
a přijde mi, že rád bych to posunul, já chápu, že je nějaká návaznost a že to je třeba jakoby hodně těžký, ale jako posílám takový přání do světa, kdyby se ta soutěž dala posunout víc do léta, byl bych radši. Já to mám stejně, jako, nebo mě by ani nevadilo, kdyby se občas teda muselo hrát ve středu, jako když je tolik týmu. Hlavně, aby jsme se vyhli pro těm zimním jako zápasům, který samozřejmě jsou na umělkách. No. To jako... A hrají prostě přátelák jako v minus pěti, jako v prosinci, no, jako, to se fakt nikomu nechce. Hele, jaká je vlastně tvoje budoucnost ještě teďka? Budeš dál se věnovat farmaceutickému průmyslu, nebo zatím ses naučil nějaký jako, teďka skills, který bys rád využil jinde? Zatím mě to baví, jako samozřejmě přece jenom ta pozice je víc IT než ta farmacie, ale to využití v té farmacie je velký právě, takže zatím neplánuju nějakou změnu. A jak jsme na tom, blíží se objevení léku na rakovinu? To už je jako průlom? Léky na rakovinu jsou, nebo... Jasně, něco, nebo hele, plácám prostě, že tomu nerozumím, ale furt jsou spoustu jako neléčitelných věcí, tak no, jestli se... Ono to je právě nějaký... složitý říct teď, protože když si vezmeš, že máš nějakou chorobu, tak potom vlastně nějaká kauzální biologie zkoumá, co tu chorobu způsobuje, nebo jak, co to vlastně je za tu nemoc. Potom teprve někdo jako objeví takzvaný target, jo, což je vlastně nějaký protein třeba v těle, který způsobuje tu chorobu. Až potom vlastně někdo začne jako objevovat, jaká molekula by to se mohla na ten target navázat a právě jako vyléčit částečně nebo úplně tu nemoc. A od té chvíle, co se najde ta molekula, tak se dělají jako testy na počítači, pak na laboratoři, na zvířatech. A když ta molekula má dobré vlastnosti, jakoby, že, nebo předpovídá dobré vlastnosti, že by mohla se dobře distribuovat v těle, nebyla toxický pro lidské tělo, tak od tom momentu, vlastně, když máš jako nadějnou molekulu, tak to trvá 10 let, než se dostane na trh. A pravděpodobnost, že se doopravdy dostane na trh jako lék, je extrémně malá. Jenom 1 z 50 000 jako těchto molekul se dostane. Zbytek skončí v těch klinických studiích. Prostě má nějaký vedlejší účinky, nebo není tak efektivní. A takže vlastně předpovídat, co bude, tak teď, když jako je nějaký nadějný objev vlastně ve výzkumu, tak to bude trvat 15 let, než poznáme, jestli to vlastně byl nějaký nadějný výsledek. No. Mm-hmm. Takže je to kvůli tomu, jak to trvá dlouho, i vakcíny samozřejmě tak fungují jinak, ale všechno trvá a stojí velký peníze, takže teď jako žádný průlom velký se asi úplně nechystá, nebo možná jo, ale ještě se o tom neví. Ale ty umělé inteligence se hodně chytli jako biznismeni, kteří na to navazují nějaké produkty. A když bys ty měl poradit někomu, kdo třeba v tom vidí příležitost a chce se tomu věnovat, tak co si vlastně jako musí nastudovat? Ať už třeba vejšku, nějaký kurzy, nebo jaký je programovací jazyk, jak bys k tomuhle přistupoval? Tam jsou dvě věci. Jedna věc je, jestli chceš vytvářet jako ty modely umělé inteligence, tam právě bys měl mít samozřejmě ideálně jako nějaký background v matematice, statistice. No co ty si vlastně všechno vystudoval? Já jsem vystudoval právě aplikovanou matematiku a statistiku a informatiku. Na fakultě jaderní fyziky, ale jadernou fyziku jsem nedělal. To je sranda, protože jak jsem tě poznal ze hřiště, tak jsem automaticky předpokládal, u těch dobrých fotbalistů vždycky nějak předpokládám, že třeba nebudou tak chytrý, ale nějaká korelace tam je, no. To by jako nadělali jinde, no. Není úplně spravedlivý, ale dobře, no. Ne, takže právě jakoby, já jsem ten základy měl jako ty univerzitní, ale pak potom teď jako ta umělá inteligence, když ji chceš vytvářet, tak se musíš naučit právě něco, co se říká machine learning, jako strojový učení, jaký jsou na to metody, algoritmy. Existuje miliony kurzů, ale jako vždycky to předpokládá nějaký částečnou znalost programování a částečnou znalost matematiky tý, pod tím, co, na čem to funguje. Ale to je jenom, když to chceš vytvářet jako data scientista. To je něco, co no. To se učí. Ale když ji chceš použít, to je něco jiného, že teď existuje miliony jako nástrojů, jak použít umělou inteligenci. A tím, že teď je ten hype, tak jako vzniká i strašně jako bullshitů prostě na světě. No právě. Jako kryptoměny, každý se chce chytit, takže i ty články, co čtu, jako občas tak se jako jsou občas úsměvný, co tam dokáže někdo vyplodit. No. A vybavíš si, nebo já chápu, že ty se s tím dál asi úplně nemusel zabývat, ale jestli tě napadne nějaký fakt
aktivní use case, kde to doopravdy dává smysl, kde v nějaký business, kde se to fakt začalo používat, ať už to ChatGPT nebo něco jiného. Tak no, se to teď začalo používat víceméně všude, jako. Kdyby mě napadlo něco inovativního, tak si to asi nechám pro sebe. Kápu, kápu. Takže jako, ne, je to vážně všude, jako prostě všude. Teď to ChatGPT je teda jiný v tom, že to dokáže pochopit lidský jazyk velmi dobře. Má to znalosti jako z celého internetu a dokáže to pak sesumarizovat vlastně výsledek nebo odpovědět automaticky. Takže každá firma teď víceméně investuje do chatbotů, což předtím dělali lidi v call centrech. Teď ti dokáže odpovědět stroj velmi dobře. Takže už jsou stroje levnější než indové. Je to tak. Jako v něčem právě ta automatizace jako je kvůli tomu, že to je levnější. A samozřejmě stroj je neúnavný, dá se škálovat. A nemá lidský práva. Nemá lidský práva a jako občas je přesnější. No. Nemá nálady. Že? Teď přišla ta chvíle, kdy ti dávám volný prostor říct něco, co máš na srdci, ať buď jsi jako něco připravila, nebo jestli tě něco trápí, tíží, čím si můžeš teďka ulevit do pražského fotbalového éteru. Tak já si vezmu příklad z Jirky Machruky a jeho apelu na nesimulování, tak já bych chtěl zase apelovat na to, ať se nehraje na umělkách i v zimě, pokud je jenom trošku možný hrát na trávě. Souhlasím, odklepávám podepisu. Ale tak já ti moc děkuju za rozhovor, ačkoliv jsme to měli složitý se sem probojovat, sladit termíny a tak, já jsem strašně rád, že to vyšlo. A ještě jednou ti moc děkuju. Já taky a díky za pozvání. Ať se ti daří.